Upozornění. Toto video je doporučeno sledovat pouze na počítači nebo notebooku. Ahoj, to co uvidíte teď, v tomhle videu jste pravděpodobně ještě neviděli. Společně totiž odhalíme tajemství, která skrývá vyhledávač Google. A to, že tato tajemství nejsou jen mýty, ale jsou skutečná, si budete následně moci vyzkoušet vy sami na svých počítačích. Připraveni? Pokud si do vyhledávače Google napíšete Google gravitace a dáte zkusím štěstí, spadne vám celý Google i se svými položkami na spodní stranu obrazovky. I tady můžete dále psát text. No a když napíšete Google anti-gravity, položky přejdou do stavu bez tíže. Zkuste si do vyhledávače napsat ASCII s dvojitým V, a uvidíte, že se vám něco stane s obrazovkou. Ano, trošku se vám prostě překlopí na stranu. Breakout Game. Celosvětově známá videohra. Pokud si ale do Google zadáte Atari Breakout a přejdete na obrázky, můžete si hru hned zahrát. Navíc se snažíte sestřelit obrázky, které vám vyhledávač právě nabídl. Máte rádi flipy ve hrách? I Google to dokáže. Stačí napsat do vyhledávače Do a Barrel Roll a celá stránka se vám otočí o 360 stupňů. Všichni známe hru s mincí. Pana nebo orel? Tuhle hru si ale můžete zahrát i na počítači. Stačí do Google zadat Flip a Coin a kliknout na Zkusím štěstí. Chcete vědět, kdo je nejroztomilejší na světě? Napište si do Google Who is the cutest, klikněte na Zkusím štěstí a zjistíte to. Napište si do vyhledávače Google Sphere, klikněte na Zkusím štěstí a uvidíte, jak začnou položky krásně rotovat. Chcete si zkusit ještě jednu Google hru? Napište do vyhledávače slova Cerkrush. Zaútočí na vás kolečka, kterých musíte zničit co nejvíce. A to tak, že na ně budete opakovaně klikat. Hrajete do té doby, než vám sežerou všechny vyhledané výsledky. Tak co, věděli jste to? A nebo jste to viděli až teď poprvé? A nebo jste věděli jenom něco z toho? Napište to do komentáře. No a já jdu, protože vím, že si budete teďka všechny ty hry a další věci z tohohle videa nejspíš zkusit. Mějte se a ahoj.